No prdele, jsem přece komik. Chci lidem sdělit, jak vidím svět kolem sebe, to ze mě musí ven. No to musí. Musí, že jo? Jo. Vážně. Kdykoliv, pánové, uděláte něco špatně, je to na schvál. Kdykoliv se vám něco povede, je to náhoda. Když jsem tě viděla poprvé, tak jsem měla z toho chutí ti dát pár facek. Já mám teda furt z toho chutí ti dát pár facek, ale už ne tak často jako dřív. Miluju tě. Žijeme ve světě. Do hajzlu, v jakém světě to žijeme? Dámy a pánové, je to v prdeli. Je to stejný jako dřív a bez pochyby to bude stejný i v budoucnosti. Come on, one, two, three.